Tři, dva, jedna, nazdar lidi, Jarka Broky. Kubánské náměstí, linka 6. Dneska mám službu, jo, no tak službu na tramvaj, samozřejmě, že na lince 6, je to naše linka s ústředních dílen, teda respektive dislokovaného pracoviště Hloubětín. A co pak si dala Jaruška dneska dobrého k obědu, hele, tady na Kubánském náměstí. Podívejte se, co mám, tady v žufánku. Knáka ptáka španěláka. Je výborný. Tohle on je fakticky výborný, člověče. Fakticky je výborný. A rejže, z rejži. Tyjo. 89 korun to stálo. Na té Palmovce. Vařej opravdu dobrý, že to je z toho mýho oblíbeného bufáča, ale to už jste viděli, jak jsem se tam kupovala. Takže, Jaruška bude prostě dneska výborně najezené. A víte, proč mám takovou dobrou náladu? Protože mám skvělý den? No, poslouchejte, přátelé. Já jsem včera večer přijel domů z práce, šla jsem spát, ani jsem si nedala žádnýho panáka. Jo, pozor. Normálně jsem hodila jenom spršmac, pak jsem si lehla do postelmac. Ale jen co jsem si lehla, tak už jsem se nehla. Normálně jsem usnula a ráno, k ránu, víte, jak je to ranní kuropění, to rozednívání, tak se vám zdají ty ranní sny. Tak se mi zdál sen. A víte, co se mi zdálo? Zdálo se mi, už když já se napiju, na to se točím, musím napít. Sakra, dobrý vychlazený bírák. Zdálo se mi, že stojím na pódiu, nebo jak se to říká pomoderně, na té stage, jo? Tak já postaru na pódiu. Kolem mě je spousta fotografů, blesky střídají blesky a já jsem byla vyhlášená jako nejlepší youtuberka roku. Jako ne něco, co už se stalo, ale co se teprve stane, jo? No, to byste nevěřili, takovej živej sen jsem měla. Jsem se probudila, tak jsem si ho pamatovala, to jsou tyhle ty živý sny, to se vám určitě, napište mi schválně, jaký se vám zdály někdy živý sny. Tohle to byl absolutně extra špicový živý sen, všichni mi tam chodili gratulovat, jo, samozřejmě, že jsem dostala i nějaký finanční odměny, no hele, a celý den mě to šrotovalo hlavou, jo, a říkala jsem si, hrkot, kdyby se tohle to jednou náhodou stalo, jestli by mě to vůbec tý mý fanoušci, jestli by mě to přáli. Jo? Jak by se s tím smířili? Kdybych třeba najednou byla jako auch, jo? Teď byla bych prostě jako ta nejslavnější a tohleto. A jestli by se mnou vůbec bavili takovým způsobem, jako se mnou baví teď, jestli by mě to třeba i ty fanoušci, jestli by mě to třeba nezáviděli. Jo? A jestli mě to přáli, tak já jsem nelenila a dala jsem anketu, jo? Na můj YouTube kanál Jarka Broky, anketu, kterou jsem nám napsala. Přáli byste si všichni, aby se mě splnilo očekávání, jednou jsem se stala nejsledovanější youtuberkou v České republice. To totiž nezáleží jenom na mě. Jo, to je pravda, protože vy, mý fanoušci, tvoříte to publikum, protože bez vás by vlastně tohleto celé šlo vníveč. Jo, protože každý youtuber musí mít nějaké sledovatele. Protože bez těch sledovatelů, tak kam bych si to točila pro sebe, no asi bych si to točila pro sebe. A tak teda jako jsem udělal anketu, protože jsem si říkala, herkot, jako, kdyby se tohleto stalo, jak bych jako dopadl, kdyby se to stalo třeba teď. A dělal jsem to v kolik? Ve 14 hodin, 319 hlasů, 319 respondentů odpovídalo, jo? A je to 75% jakože ano, a 25% jakože ne. Tak čtvrtina těch lidí by mě to prostě nepřála. A samozřejmě jsem si přečetla nějaký komentáře, vulgární, co tam byly jako na moji hlavu zase od hejtru. No, jako, hele, mě to těší, že prostě 75%, jo, to jsme my dobří, jo, to jsme my dobří. To je těch 75%, mi to prostě přeje. No, tak to je prostě úplně úžasný. Já si na to musím dát dalšího španěláka. Hele, ale fakticky jsem dneska udělal, dobře jsem si to dala, já jsem to měla chuť, ječiš, a? Takže nás dobrých je 75%, no. Těch 25%, hledajte se,
Já jsem to víceméně čekal, tyhle ty čísla. Tam nemůžu mě 100% mít lidi rádo. To v žádném případě nejde. Ani bych to nechtěla, protože z těch 100% by byla zcela určitě faleš. Když chcete mít nějakou popularitu, musíte tam mít i negaci. A tyhle ty čísla jsou takový nějaký... Hele, ještě kdyby to přeskočilo třeba přes těch 30, tak třetina, tak by to bylo dobrý, jo? Ale jako aby polovina lidí mě nenáviděla a polovina měla ráda, tak to se nestane. Jo? Protože my dobří vedeme. A těch 25%? No. Odpad! Stoka! Plebs! Drek! Žumpa! Svalač! Pryč s nima. A zase na druhou stranu, to jste mi někteří psali, jako že prostě, ať teda všechny tyhle ty hejtry zablokuju. A to taky nejde. Protože já se z nich snažím vytěžit co možná nejvíc. Protože tyhle ty hejtry dělají kontroverzi. Kontroverze dělá zájem a zájem dělá zisk. A vy určitě víte, že já mám svůj YouTube kanál zpeněžený, takže já tam potřebuju tohle tu kontroverzi. Jo? Protože potřebuju další prostředky na natáčení dalších videí, další techniky, další tyhle ty, no a až to bude fakticky jako auch, velký. Hele, všichni z toho budeme něco mít, věřte tomu. Ale musí mi říct být fakticky ta obrovská youtuberka. Jo? Já už teď třeba jako pomáhám některým menším youtuberům, abych jim zvedla třeba jejich sledovanost a takový, jo. Nic za to nechci, to ne, já to udělám ráda. Na rozdíl od toho, že včera mě někdo žádal, abych ho jmenovala ve videu, čeveče, a anonym, já jsem se pak koukla na jeho YouTube kanál. No a nebudu ho jmenovat, jo, to v žádném případě ne, ale jako on tam nemá žádný video. Takže někdo chce, abych ho jmenovala, jo. Ale přitom on nemá žádný video, já jsem si pověděl, kolik jdeme, 4 minuty. On nemá absolutně žádný video a chce, abych ho jmenovala, tak z jakého důvodu bych takového člověka měla jako jmenovat? Hm? Nebo tam psal někdo, mě taky něco jako... si všimnu, že jsem říkal, že začínám pracovat proti hejterské úřad, ano, ale jsem malinká rybička zatím, prostě no. To připravujeme stanovy, které jsou, že jo, jako na tohleto, a to víte, jako to, hele, to jsou borci, jako z protihejterského úřadu, já to podchyci a mám, jo, všechno se zapisuju do notesu, ty hejtry, ty keci, protože, hele, jednou nebude možný, aby se někdo přihlásil anonymně a mohl někomu něco psát. Jako sledovat bude moc, jo, ale nebude už moc psát. Všichni budou muset být přihlášený pod svojí pravou identitou. Jo? Já teda jako už v dnešní době, já jsem taky, měl jsem tam jednoho mladíka, který mě hejtoval a on se mi omluvil, natočil video, že jo, samozřejmě, tak to jsem jako mu to jako odpustila, jo. Ale to taky nebude jako pořád, jo, protože já chci, aby se na sociálních sítích mluvilo slušně. A bojuju za to. Bojuju proti hejterství, bojuju proti kyberšikaně, bojuju proti tomuhle tomu ksintlu. A tohle to právě dělají ty hejtři. A vy dobří, jo? Vy dobří, který jste se mnou dobří, tak vy mi k tomu s tímhle tím pomůžete. Pomůžete nám, aby jsme prostě tenhle ten ksintl vymítili. Jo? Ale než z nich pořádně vytěžíme vatu. Kolik je? 15-16. Hele, ježišmarja. Už mě padají kaloty. Já vám ukážu tramvaj, někdy mám kátečko a budu muset jet. Já si to nechám tady v žufánku, potom na potom, jo? Ono to je krásně termo, člověče, víš? Je to dobrý. Takže hele, jdem ukazovat tramvaj. Tak, otvíráme roušku. Jo, prosím vás pěkně, a neptejte se mě na takový blbiny, my jsme jako řidiči zbavený už povinností nosit roušky v tramvaji, když jsme tady v kabině, jo? Už je to 14 dní, tak se na to zbytečně neptejte. Tak, já vás všechny zdravím z Kubáně, krásný sluníčko, vidíte to, 6, sluníčko je tamhle nahoře a vy si užívejte den. Čau, Jarka Broky.